Uprostřed Velkých Bílovic během jednoho roku vyrostlo nové zdravotní středisko. I přes nedostatek a změny cen stavebních materiálů byly všechny termíny dodrženy a poslední den prázdnin mohli občané nakouknout do nových prostor. Otevření nového zdravotního střediska proběhlo velmi slavnostně za přítomnosti všech důležitých osob, které se na stavbě podílely, a také těch, kteří v ní budou pracovat, tedy lékařů. Budovu slavnostně vysvětil otec Josef Chyba. Paní starostko, jaké zdravotní služby bude nové zdravotní středisko nabízet? Takže v přízemí, tak tam se nám přestěhovali stávající lékaři, praktičtí, potom tam máme naši pediatričku a lékárnu, a v druhém nadzemním podlaží, tak tam máme právě nové 4 zubaře, 3 klasické a 1 ortodontistku, potom se do prostor přestěhovala i naše gynekoložka a nově nabízíme služby optiky. Je něco úplnou novinkou, co ještě vlastně tady v Bílovicích nebylo a tady to zdravotní středisko to umožnilo? No právě ta optika, protože tato služba, o kterou si myslím, že určitě bude mezi občany zájem, tady skutečně je poprvé. Od podzimu 2018 byl tady pro naše spoluobčany pouze jeden zubař, respektive zubní lékařka, která odešla k 31.12.2021 do důchodu, a proto bylo právě nezbytné připravit takové prostředí, aby se nám podařilo získat nové zubaře, což se nám díky této stavbě podařilo. A máme tady 3 klasické zubní lékařky a my věříme, že jak přeléčí dosud registrované pacienty, že nadále budou přibírat, aby uspokojili poptávku našich spoluobčanů. 2 praktičtí a 1 dětský lékař, gynekoložka, 3 zubaři a 1 ortodontistka, lékárna a optika, to vše poskytne nové zdravotní středisko. V den slavnostního otevření se občané mohli se všemi setkat, osobně si s nimi povykládat v jejich nových prostorách zdravotního střediska. Jak stavba probíhala? Jak dlouho celá stavba trvala? Tak můžu říct, že celá stavba začala 1. července 2021, trvala 13 měsíců, necelých 13 měsíců, protože byla skončena 20. srpna. Můžu říct, že celá stavba proběhla bez komplikací, kromě, řekněme, jak jsme vzpomínali při tom slavnostním otevření, ten materiál, nedostatek, jak jsem říkal, že prostě jsme se s tím museli vypořádat, ale termínově jsme to stihli, takže myslím, že bude budova sloužit dále prostě ke svému účelu, jaký má. Čím je stavba specifická? Stavba je sice tradiční, nicméně specifická v tom například, že muselo být použité hloubkové zakládání na pilotách, jelikož vlastně tady je podloží, které vlastně je tvořeno navážkami. Čili stavba stojí na, teď vám to neřeknu, ale asi 30 pilotách, které jsou do hloubky 8 až 11 metrů pod povrch terénu. A na těchto pilotách potom byly postavené základy a potom už je to stavba, která je vlastně v tradiční technologii, to znamená zděné zdivo, železobetonové stropy, klasický krov. Vzhledem k tomu, že ten krov je velmi prostorný a tam se potom můžete i podívat, krásný prostor, tak vlastně je tam použitá vlastně ocelová konstrukce, která je vlastně v kombinaci s klasickým dřevěným krovem. Jak bylo myšleno na to, aby zapadla do celkově do prostředí Velkých Bílovic? Samozřejmě tyto myšlenky měly postupně vývoj, protože nejdříve se uvažovalo o modernějším typu budovy, nicméně převládl názor, že samozřejmě město je tradičního moravské a tudíž i ta stavba musí vlastně splňovat tady ten kontext staveb v okolí, takže proto má tady tento výzor takového klasického tradičního domu. V souvislosti s novou budovou zdravotního střediska zároveň vznikl další záměr města. Prostory, kde byli naši současní lékaři, bude rekonstruována a součástí té budovy je domov pro seniory. A tam je právě nezbytné udělat obnovu rozvodu a veškerou rekonstrukci, takže my to tak spojíme a ty prostory, které se teď uvolnily, rozšíříme o služby právě pro ně.